Co papáš, Marketo? Obalenýho psa? Tak to víš. Nevím. Ukaž, co máš dobrýho. Opálenýho psa. No, chutná ti? Jo. Já mám kočku. Dneska. Vítej, srdíčko. Marky, tam lezou oči. Jaj, čaje, fuj. Dobře. Jdeš do hajku. Jsem se tě chtěla zeptat, jestli půjčíš peníze. Jo, tam mám peníženku. Kolik mi dáš? Vem si. Kolik? Vem si. Je to chytlo. 20. Jo. Ale když jsem ti já dávala peníze, já jsem ti pomáhala, aby si mohla jít na chalupu, uvařit si řízky, tak to by ti šlo, ne? Ale když si já pustím 300, aby si mohla koupit chleba, tak ne. Chleba stojí 30 korun. No, tak mi ho běž koupit a můžeš mi ho donést. Ty, tvoje děcka tady před brákem hulí trávu a nosí ho to mým klukům. Jako, Jako hulila. já hulím s nima. Jo. Tvůj kluk se nosí prášku.